termínem designová výzva nazval opravdu jenom tady tenhle ten příspěvek, jinak to není úplně to nejdůležitější, čemu se v projektu na KISKu věnuju. Já si vlastně uvědomuju, že jsem tady v kalendářním roce v bloku expertů už po druhé, což je šílený, protože nejsem žádný expert v podstatě. Jo, to se nemá říkat, pardon. Naštěstí to není tak, že bych tady byl v rámci jednoho semestru nebo školního roku, takže možná pro některý z vás to dneska bude úplně nový, vy, kteří jste tady na mě v březnu, na mě a Leci z Bíječuk Suché nebyli, kdy jsme vám představovali náš projekt, co to vlastně děláme. Bylo to vlastně už před půl rokem a od té doby se to hodně stalo. Realizovali jsme několik programů, které se týkaly mimo jiné i téhleté výzvy, tohoto toho úkolu. A já bych vám dneska chtěl říct, co se vlastně stalo, co z toho vzniklo pro knihovníky samotný, co si z toho odnášíme my v projektu, vlastně my všichni na KISKu, a co by se mohlo stát dál, nebo co se velmi pravděpodobně stane dál. A tím bych vlastně vás chtěl taky... Nazdar. Vás taky chtěl přizvat, pokud by vás jakýkoliv téma z toho, co tady dneska uslyšíte nebo uvidíte, zaujalo, ať už v rámci řešení nějakého vašeho studentského projektu budoucího, vaší bakalářky nebo diplomky, tak jste každý z vás vřele vítaní za dveřmi naší kanceláře číslo 216. My se budeme na KISKu určitě potkávat, i když možná lidi z našeho projektu ne tak často jako ostatní, protože často jsme právě rozježdění na různých akcích a workshopech přímo v terénu, v knihovnách, ale na mail reagujeme celkem pružně, takže se neostýchejte nám napsat, pokud by vás cokoliv z toho zajímalo, pokud byste se do jakékoliv aktivity chtěli zapojit. Jak už tady bylo řečeno, přede mnou je to zdarma. Jsou samozřejmě i činnosti, kterým známe způsob, jak vám je nějak zpříjemnit, abyste to nedělali úplně zdarma, ať už by to bylo za kredity, a nebo za nějakou finanční odměnu. Já bych si strašně rád získal přehled o tom, kdo tady vlastně dneska sedí. Úžasný, že vás tady je tolik takhle čtvrteční odpoledne před prodlouženým víkendem. Já si toho strašně moc vážím. Ale chtěl bych si udělat obrázek o tom, ke komu vlastně promlouvám, abych případně tu prezentaci mohl tomu i přizpůsobit. Mohl bych vás poprosit, abyste začali třeba tady. Můžeme prosím vás všichni zvednout ruku? Jednu? Děkuju. Tak, skvělý. Mohl by dát ruku dolů ten, kdo není ani studentem, ani absolventem KISKu? Mohl by dát prosím ruku ten, kdo je studentem magisterského studia? A ten, teď by mohl dát ruku dolů ten, kdo není v prvním ročníku. Děkuji. Díky, těší mě. Já teda jsem absolventem, už dávno ne studentem, už je tomu spoustu asi 10 let. 15 let předtím jsem pracoval v knihovně na pozici regionálního metodika. Potom jsem se věnoval vzdělávacím aktivitám, ať už jejich organizaci nebo náplni nebo realizaci a taky PR. Potom jsem se tak nějak začal věnovat designu služeb a zkoušet trochu na vlastní pěst a trochu s teoretickou podporou KISKu nějaké metody designu služeb a rozvíjet je a trochu je šířit i v jiných knihovnách než ve svojí vlastní. A od loňského roku tedy pracuji jako designér metodik, řekněme, v projektu sociální inovace v knihovnách, který na KISKu poběží do poloviny roku 2020.
Nezačínáme v tom projektu úplně na zelené louce, nějakým způsobem minimálně metodicky navazuje na minulé projekty, především LibDesign, který se věnoval rozvoji metod designového myšlení. A jsou to právě ty metody, kterými pracujeme i my v podporování knihoven a knihovníků v realizacích sociálně inovativních služeb. Já vám teď krátce představím, o co vlastně jde. Jak říkám, na něco existujícího navazujeme, ať už to je ta metodika designového myšlení, ať už to jsou existující případy sociálně inovativních nebo inkluzivních služeb v České republice a v českých knihovnách, anebo teoretický základ sociální inovace jako takové. Tady jenom pro vaši představu, jak definuje sociální inovace Ministerstvo práce a sociálních věcí, které vlastně náš projekt financuje s podporou Evropského sociálního fondu. Řešení, která naplní naléhavé společenské potřeby a zároveň vytvářejí nové sociální vztahy nebo spolupráce, to je asi to klíčové. Co všechno, jakých všech podob to může nabývat, tomu se věnuje ten druhý odstavec a není až tak úplně klíčový. Pro mě osobně je v rámci sociálně inovativních a inkluzivních služeb důležitý tady tenhle ten citát Mike'a Monteiro, který cituje Erika Mayera. A je to o tom, o vlastním vnímání toho, kde jsou okraje toho, pro koho chcete vlastně služby poskytovat. Jestli vůbec nějaké jsou a pokud ano, proč. Na tom projektu pracuje nás několik, tady některý z nás vidíte. To teď není úplně důležitý. V rámci projektu řešíme několik klíčových aktivit. Jednak je to výzkum, potřeba příležitostí, je to něco, s čím jsme v loňském roce začínali. Tím, že jsme realizovali poměrně široký výzkum v rámci knihoven a jejich aktivit, jejich potřeb a překážek v realizaci sociálně inovativních služeb, vyvíjíme nástroje pro jejich realizaci a pro měření jejich dopadu. Vyvíjíme inkubační a akcelerační program, který vám dneska chci představit, především ten inkubační, který proběhl na jaře letošního roku. A snažíme se vytvářet nějakou síť lidí, kteří se zajímají o tady tohleto téma. V velké míry se právě sociálně inovativní služby týkají inkluze jako takové, to znamená v tom smyslu, aby knihovní služby a knihovny tady byly opravdu pro všechny možné cílové skupiny. V této souvislosti se velmi výrazně týkají komunit a jejich teorie, protože právě osoby, které jsou nějakým způsobem vyloučené ze společnosti nebo jsou ohrožené sociálním vyloučením, tak se často právě pohybují v komunitách a ve stejném smyslu chceme pracovat i s komunitami, které nezastupují přímo sociálně vyloučené nebo ohrožené skupiny, ale se všemi možnými komunitami, které se mohou v okolí knihoven a jejich působení vyskytovat. Jsme tady pro všechny knihovny v České republice s tím, že počítáme s tím, že budou do našich aktivit zapojovat v ideálním případě taky svoje zřizovatele, partnery a přímo i zástupce svých cílových skupin, to znamená přímo uživatele. Jenom takový snad stručný obrázek toho, s čím se knihovny naše potýkají z našeho hlediska, z hlediska sociálně inovativních služeb. No těch bodů tady je možná překvapivě hodně, kdy se vůbec v tom inkluzivním pojetí můžeme potýkat s určitou latentní xenofobií pracovníků knihoven, kdy můžeme vnímat určité ohrožení, v případě, že se chceme věnovat nějakým problematičtějším nebo vyloučeným skupinám, tak můžou pracovníci knihoven vnímat určité ohrožení těch tradičních knihovních služeb, ty, které dělají pro své, řekněme, klíčové uživatele. Vnímáme určité chybějící kompetence, hlavně v oblasti designového myšlení a jejich metod.
knihovny jednak i sami sebe vnímají jako slabého partnera pro svoje zřizovatele, ale často jsou právě i zřizovatelem, nebo nejsou svým zřizovatelem vnímané jako nějaký silný hráč ve městě. Zachytili jsme určitou nízkou ochotu navazovat partnerství v rámci měst nebo v rámci svého působení. To souvisí s určitou pasivní rolí. Na druhé straně vnímají velmi silně knihovny určitou správcovskou roli, hlavně v té informační a dokumentové oblasti. Častá je orientace na výkon, na čísla, na dodávání kvalitních statistických ukazů bez ohledu na to, jaký vlastně ty služby mají reálný dopad. Knihovny se potýkají se silnými organizačními strukturami, o tom budu ale mluvit spíš v druhé části, kdy se budu věnovat inovativnímu prostředí. Stejně tak v tom tématu určité firemní kultury, které je buď nakloněné nebo nenakloněné inovacím. Nechci, abyste tady z tohohle toho měli pocit, že to tady vypadá ve všech nebo většině knihoven v České republice. Jsou samozřejmě příklady knihoven, kde nic z toho neplatí a je to spíš naopak. Typicky v knihovnách v České republice převládá takový názor, že my svoje služby nastavujeme kvalitně, velmi dobře, protože jsme na ně odborníci, protože sami nejlíp víme, co uživatelé a lidi potřebují, služby jsou v pořádku, akorát se nějak stalo, že ty lidi teda nevyužívají a my si myslíme, nebo knihovny si myslejí, že je to jejich nekvalitním marketingem, nekvalitní propagací. A jestli ono to není trošičku hlouběji ten problém, že bychom měli možná udělat ten krok zpátky, anebo možná spíš vpřed, vlastně přímo k těm uživatelům a víc s nimi komunikovat o tom, co vlastně potřebují a jak jim knihovna může sloužit. Aby jsme nebyli negativní, tak jaký jsou příležitosti naopak, které nahrávají tomu, aby takové služby v knihovnách vznikaly. Určitá experimentální kultura je něco, co pozorujeme v knihovnách, nějaká ochota části pracovníků trochu riskovat a jít do nějakých oblastí, které ještě úplně nemají za své, nebo ve kterých nejsou úplně odborníci. Máme poměrně aktivní uživatele, návštěvníky knihoven, kteří se, samozřejmě to neplatí pro všechny, ale kteří se zpravidla chtějí zapojovat a jsou ochotní knihovnám pomáhat v tom, aby jejich služby byly nastavované co nejlepším možným způsobem a stejně tak partneři knihovny mají zpravidla prostor pro to, aby takové služby mohly rozvíjet nebo ten prostor nabízet. Rády se knihovny inspirují odinut z jiných knihoven, i když to může být taky trochu problematický moment, protože knihovny rády přebírají nějaký fungující služby z jiného prostředí a myslí si, že když ji hotovou převezmou a zrealizují ve své knihovně, ve své obci a ve svém prostředí, tak to bude fungovat úplně stejně dobře. Určitou příležitostí jsou existující osobní odborné sítě zaměstnanců napříč republikou mezi knihovnami, mezi různými typy knihoven, poměrně živé komunity odborníků, kteří se rádi navzájem právě inspirují a mluví o tom, proč se něco daří nebo nedaří a dávají do toho to srdíčko. Když jsme projekt začínali, tak jsme absolvovali, jak jsem zmiňoval, poměrně rozsáhlý výzkum, který se týkal na jedné straně knihovníků, především vedoucích a ředitelů knihoven, na druhé straně expertů na sociální inovace jako takové a na design služeb. Z toho výzkumu, mimo jiné, mimo těch poznatků, které jsem zmínil před chvilkou, tak máme určitou databázi inspirací a příkladů inovací a nápadů toho, co se sociálně inovativního v českých knihovnách už děje, ať už úspěšně nebo neúspěšně. A zároveň spolupracujeme s nějakými zahraničními partnery, s knihovnou v dánském Aarhusu. Právě zahajujeme spolupráci s Oslovskou univerzitou a taky s univerzitou v nizozemském Tilburgu. V čem konkrétně spočívá ta spolupráce, to vám představím později. Jak jsem říkal, z toho výzkumu
vzešlo nejenom nějaký balík toho, co se děje, ale především toho, co knihovnám brání, a s tím my se snažíme pracovat, co knihovnám brání v realizacích a ve vývoji sociálně inovativních služeb. Zároveň z toho výzkumu vzešla řada témat, kterým by se knihovny buď chtěly věnovat, anebo naopak se jich bojí. Tady jenom pár citátů pro ilustraci, jaké třeba náměty z toho výzkumu vzešly, které nám ilustrovaly to, čemu by se právě knihovny chtěly věnovat, ale z nějakého důvodu něco jim v tom brání. Často se to týká lidských zdrojů, financí, ale i prostoru, nedostatku odbornosti, nedostatku kompetencí. S tím souvisí právě určitá zmiňovaná neochota nacházet partnery a udržovat taková důležitá partnerství, která by do knihovny ty kompetence a tu expertízu přinášely, tu expertízu v tom, v čem knihovníci tolik zběhlí nejsou. A často to jsou taky určité interní, organizační až byrokratické překážky. Pokud přemýšlíme nad sociální inovací, nad jejím vznikem, vývojem a zaváděním do její realizací, tak si to jde představit jako tady takovýhle proces, kdy uprostřed toho šneka, který začíná tím, že si zmapujeme určité příležitosti a výzvy toho, co vlastně jde v této oblasti v naší obci nebo v prostoru, kde ta knihovna působí, zmapovat. To znamená, jde o to nejdřív o zmapování okolí, kontextu a možností toho, co vlastně knihovna a pro koho může co dělat. Potom následuje vznik nápadu toho, jak problémy lidí v této oblasti řešit. Pak následuje vývoj nějakého konkrétního řešení a jeho testování, prokázání dopadu toho, že to funguje. Pak nastupuje fáze realizace toho řešení, toho prototypu nebo toho modelu služby. Pak už v ideálním případě, pokud je to její fungování úspěšné, dochází k jejímu dalšímu růstu, škálování, možnému přenosu do jiných prostředí, do jiných měst, do jiných knihoven. A v ideálním případě to má za důsledek nějakou změnu systému, nějakých zaběhaných pořádků, kdy třeba dojde k nějaké užší spolupráci knihovny a obecního městského úřadu v tom tématu a něco důležitého se v tom místě změní. My jsme na začátku projektu měli představu o tom, jak by mohly vypadat aktivity, které by pokrývaly tu designovou výzvu, kterou jsem nazval ten dnešní příspěvek, to, jak bychom mohli zvyšovat kompetence knihovníků v designovém myšlení a řešit to inovační prostředí, tak jsme měli představu, že to bude probíhat formou takzvaných designových sprintů, což jsou velmi, velmi zhuštěné workshopy týdenní, respektive teda pětidenní podle metodiky Google Ventures, kdy absolventi toho procesu procházejí procesem od mapování po navrhování řešení, rozhodovacího procesu toho, čemu se vlastně dál budou v dalších dnech věnovat, navrhování modelu té služby a testování na uživatelích. My jsme se ale poradili, jak jsem říkal, v rámci výzkumu s řadou odborníků právě v oblasti designu služeb a designového myšlení a ti nám dali spoustu cenných rad, mimo jiné i k tomu, proč by to právě neměl být designový sprint. Například, že lidi budou opravdu překvapení z toho, že si mají ověřit každý svůj krok u lidí, pro které to dělají. A nebo, že právě varování nad tím, že takhle intenzivní práce, pět dní v kuse od rána do večera, která nepředstavuje typickou práci, na kterou jsou pracovníci knihoven zvyklí, ale prostě opravdu od rána do večera velmi, velmi náročný mentální,
proces, který vám potom představím, co se v rámci těch workshopů děje. Upozornil nás na to, že je důležité, abychom si dávali pozor na to i na zapojení týmu, který není přímým účastníkem těch našich aktivit, anebo na to, že prostě designové myšlení opravdu není pro každého, protože každý není nastavený na to, že v každou chvíli mu od uživatelů přijde zpětná vazba, na základě které by měl přehodnotit vlastně vývoj, další vývoj a směřování toho, co chce dělat. Další varování se týkala třeba toho, že právě v případě designového sprintu, právě pro tu jeho náročnost, na jeho závěru lidi jsou z toho procesu tak jako vyčerpaní, že je tam častý případ toho, že to, co v rámci toho procesu vzniklo, lidi snadněji opouští, že si toho, co vzniklo, řekněme, tolik neváží. I když to je otázka, jestli to je vlastně plus nebo mínus, to ještě taky zmíním. Zároveň pro designový sprint nejsou vhodné nějaké velké inovace, velké změny. Je to spíš nástroj vhodný pro takzvané inkrementální krokové inovace, kdy se mění jenom nějaká součást systému, nějaká část třeba poskytování konkrétní služby. A ty velké radikální změny vyžadují opravdu radikální péči, například nějaký měsíční, dvouměsíční nebo i další program. Je důležité to, co si lidi z toho procesu odnesou v rukách. Ten návrh, ten prototyp, ten model služby, který si potom přenesou do knihovny, aby to bylo opravdu něco hmatatelného a zároveň, aby to byl opravdu silný zážitek, který jim pomůže přemýšlet nad způsobem svojí práce, protože designový proces a designové myšlení představuje opravdu poměrně rozdílný způsob práce, než na který jsme v knihovnách zvyklí. Další doporučení se týkalo toho, že každý tým z každé knihovny by měl mít svého individuálního mentora, někoho, kdo by měl mít za vlastní designový proces jako takový, kdo by uměl klást správné otázky, a že by měla následovat i nějaká péče po tom procesu, že bychom samozřejmě neměli ty knihovníky opouštět s tím vzniklým prototypem, ale starat se o ně dál, s tím jsme samozřejmě počítali i tak. Další v uvozovkách varování se týkalo toho, že se to lidem bude líbit, že to mají rádi, že se proto nadchnou, jenže zpravidla se stane potom to, že se vrátí do své knihovny, do svojí pracovní rutiny, do svého prostředí, které není úplně nakloněné tomuhle tomu způsobu práce, nebo do toho prostředí, který není právě úplně nastavené nebo příznivé pro vznik inovací, nebo prostě na to, co vymysleli v inkubátoru, nedostanou peníze nebo podporu vedení a podobně. Takže by bylo o něco důležitější zaměřit se na to, na ten osobní přínos pro lidi, aby cítili, že tohleto je způsob práce, který je jim užitečný. Stalo se tedy to, že z toho původního designového sprintu se stal zhruba měsíční program, ale do určité míry jsme metodiku použili, protože ten program se stával opravdu z 5 dní, které víceméně obsahovaly podobnou náplň jako jednotlivé dny designového sprintu. Tohle to jsou základní cíle takzvaného inkubátoru sociálních inovací v knihovnách, jak jsme ten mentorský nebo vzdělávací program nazvali. To znamená zvýšit kompetence tady v těch uvedených oblastech, pomoct knihovnám vytvořit a otestovat jejich návrhy nebo chcete-li prototypy služeb a zároveň tím podporovat nějakou komunitu inovátorů v knihovnách. Často se to výrazně týká opravdu nejenom změny způsobu práce, ale změny způsobu přemýšlení nad svými vlastními službami a nad svými uživateli, nad cílovými skupinami. Často si knihovny kladou podobnou otázku, když se zamyslíme
právě nad tím, jakým způsobem si formulovat nebo definovat a klást výzvy, které by měly naše služby nebo knihovní služby pokrývat, tak se často děje to, že jsou směřované spíš dovnitř. Tady tahle ta výzva, jak bychom mohli dostat mládež do knihovny, řeší problém knihovny, a to ten, že má málo uživatelů v věku mladistvých, ale neřeší problém těch mladých. V podstatě tady touhletou položenou otázkou se vůbec nezajímá o to, co by vlastně knihovna pro mladé mohla dělat. Co by mohla, jaký jejich problém by mohla řešit. To znamená, že správnější otázka, jak bychom mohli pomoci mládeži řešit jejich problémy. Ale pořád tahle ta výzva není úplně správná, protože je velmi obecná a skýtá strašnou spoustu řešení. Spíš je to jenom takový odrazový můstek k nějakému uživatelskému výzkumu mezi mládeží, která se v okolí knihovny pohybuje nebo ve městě pohybuje, k tomu, abychom došli například k něčemu takovému. Pro spoustu knihovníků je to v podstatě jako revoluční přístup, i když nám to může přijít perfektně logické, že bychom takhle měli postupovat při tvorbě a nastavování nových služeb nebo inovování stávajících služeb, ale ten odklon od knihovny a jejich v uvozovkách problémů k uživatelům a jejím problémům je opravdu často markantní. Jak ten inkubátor vlastně vypadal? Pohybovali jsme se tady v těchto fázích a úkolech, kdy jsme chtěli, aby knihovníci nejdřív zmapovali svoje okolí a potřeby lidí, kterým se chtějí věnovat, aby přišli k nám do inkubátoru, kde by řešili svoje vlastní téma nebo službu, to, co jim vyšlo z toho mapování a vlastního výzkumu, aby hledali a zapojovali partnery, protože na spoustu věcí sami nestačí, nejsou odborníci na všechno, ale na práci v knihovně, aby o tom mluvili s uživateli, aby se jich neustále v různých fázích ptali a ujišťovali se o tom, že to, co dělají, má pro ně opravdu smysl. Aby ať už ve spolupráci s nimi nebo napříč knihovnou v rámci týmu vymýšleli různé nápady, jak to vlastně vyřešit, jak tu službu nastavit, aby sami zvolili to, co si myslí, že je nejlepší, aby si to potom ideálně zase ověřili u svých uživatelů, aby vytvořili nějaký návrh nebo prototyp služby a aby je nakonec otestovali na budoucích uživatelích té služby. To znamená, že když se vrátím k tomu schématu vzniku nebo vývoje sociální inovace, tak se ten proces inkubátoru týká bodu 1, 2 a 3 až do toho testování, to znamená do toho konce té žluté barvy. Tomu dalšímu procesu se potom věnuje navazující program, který na konci taky zmíním, který teď vlastně na podzim spouštíme. Jak vypadal ten program v reálu? Vypadalo to tak, že ať už 7 nebo 8 nebo x týmů nebo knihoven, týmů z knihoven se sešlo na jednom místě. Ty týmy byly o velikosti 3 až 5 lidí, každý tým měl k dispozici svého mentora a celou tu akci moderoval nebo facilitoval jeden zkušený moderátor. Mně se něco stalo s tím pravým sloupcem. Ten program teda trval zhruba jeden měsíc a spočíval v 5 celodenních workshopech, mezi kterými měli knihovníci prostor pro výzkumy anebo na konci pro testování té služby, kterou navrhovali. Když se na to podíváme schematicky, kdy tady tohleto tenhle nákres popisuje určitý proces toho, jak vznikají nebo se rozšířují se nebo zužuje se nějaká datová základna toho, s čím knihovníci pracují, tak na začátku tedy je ten proces mapování uživatelských potřeb, ze kterého knihovníci zvolili téma nebo problém, kterému se chtějí věnovat do konce inkubátoru.
potom na základě výzkumu, ať už formou rozhovorů s možnými partnery té vznikající služby, anebo rozhovorů s uživateli, vznikla nějaká množina nových poznatků, na základě kterých potom definovali svůj cíl nebo svou designovou výzvu toho, co by ta služba konkrétního měla řešit. A v následující fázi potom ve svých týmech vznikaly návrhy toho, jak by to konkrétní řešení služby mohlo vypadat, a v závěru vytvářeli prototyp nebo návrh té služby, který úplně na konci otestovali s jejími budoucími uživateli. Když se to rozdělilo do těch 5 dnů, tak ten proces nebo ten program vypadal asi takhle. Kdy všechny ty dny byly zhruba od sebe týden daleko, až na den 3 a 4, které byly hnedka vedle sebe, abychom tam měli prostor se poznat a vytvářet tu komunitu, což je jeden z důležitých cílů našich aktivit. Do inkubátoru se knihovny přihlašovaly pomocí nějakého aplikačního formuláře, kdy jsme po nich chtěli, aby přicházeli tedy s vlastním tématem, které chtějí řešit, a uměli ho nějakým způsobem popsat. Teď vám představím to, co se vlastně v jednotlivých dnech a fázích zhruba dělo. V prvním dni, kdy tedy týmy přišly se zpracovanými tématy, nad kterými chtějí dál přemýšlet, přemýšleli nad dlouhodobými cíly toho, co by chtěli dokázat z těch témat, se kterými přišli, vybrali dvě, která by chtěli teda řešit na základě nějakých kritérií, na základě nějakého vnitřního hodnocení, dostávali na to zpětnou vazbu od ostatních týmů a mapovali možnosti toho, s kým by mohli ve svém okolí spolupracovat, jaké třeba organizace by jim v tom mohly pomoci. A v souvislosti s tím se připravovali na výzkumné rozhovory tady se zástupci těch možných partnerů, možných organizací. Potom následoval týden, který měli na výzkum s těmi možnými partnery. Vrátili se s nějakými daty, která jim zase pomohla v dalším zúžení toho, čemu by se mohli dál věnovat. To znamená, už jim zůstalo jenom jedno téma. Definovali si na základě toho nějakou výzvu, typicky pomocí formulace nebo metody, jak bychom mohli. Definovali si, jak bude vypadat ideální případ, když bude ta služba úspěšná nebo případně neúspěšná, a v další fázi řešili cílovou skupinu toho zamýšleného tématu, komu se vlastně budou věnovat, a sestavovali si určitý výzkumný plán pro uživatelské zjišťování, aby místo partnerů v následujícím týdnu šli za potenciálními uživateli toho, co by mělo vzniknout. Vrátili se zase s daty z toho výzkumu, která někteří už měli strukturované na základě nějakých našich pokynů, anebo přímo v rámci toho workshopu jim jejich mentor pomohl strukturovat a vyvodit z toho, analyzovat je a vyvodit z toho další kroky. Vytvářeli společně v rámci týmu koncept té služby a revidovali tu výzvu, kterou si dali předchozí den, jestli se na základě toho uživatelského výzkumu něco změnilo nebo ne. Pak byla ideační fáze, to znamená, přicházeli s nápady, jakým způsobem přesně tu službu realizovat, a vybírali to nejlepší z těch nápadů, se kterými přišli, zase nějakými metodami hlasování třeba, případně pozvali i zástupce z těch ostatních týmů přítomných, aby zase obohatili o nějaké svoje znalosti, zkušenosti, postřehy a podobně. Potom jsme teda vytvářeli tu komunitu a ve čtvrtém dni došlo k výběru nějakého vítězného návrhu, z těch návrhů, na kterých pracovali v předchozím dni. Typicky potom přemýšleli nad možnou uživatelovou cestou službou a promýšleli a vytvářeli
konkrétní prototyp a návrh té služby. A v odpolední nebo v té druhé části dne už vznikal konkrétní prototyp. Typicky prototyp vypadá, může, pokud jde o prostorové řešení, tak to může být nějaký model z papíru, může to být z Lega, pokud jde o vyloženě o službu nebo o způsob kontaktu se zákazníky, tak to je typicky nějaký storyboard nebo prostě popis, protože cílem toho, účelem toho prototypu není to, aby si sami ujasnili, jak ta služba bude vypadat, to je jim v celku jasné, ale cílem, účelem teda prototypu je, aby když přijdou za potenciálním uživatelem té služby a ukážou mu to, aby mu to bylo co nejvíc jasný a aby k tomu mohl říct svoje poznatky, proč by tu službu využíval, proč by ji nevyužíval, jak by to šlo postavit líp a jinak. Což se dělo zase v následujícím týdnu, kdy měli nějakých 4-5 dní na uživatelské testování toho, co vzniklo. Zase přišli s nějakými poznatky z toho testování, buď je zvládli ještě zapracovat do toho prototypu, nebo si je odnesli potom do nějakého budoucího procesu práce na té službě v budoucnu. Buď tedy na základě těch poznatků ten svůj návrh ještě obohatili a zamýšleli se nad tím, jakým způsobem službu zrealizovat. To znamená, co budou ty konkrétní kroky, až se vrátí do knihovny, co k tomu budou potřebovat, koho, případně kolik peněz a podobně. A jakým způsobem budou v budoucnu měřit to, jestli je úspěšná nebo neúspěšná. Potom to, co vzniklo, prezentovali všem přítomným, to znamená ostatním týmům navzájem. Byli pozvaní i ještě nějací hosté, zástupci třeba vedení z těch zúčastněných knihoven nebo odborníci. A samozřejmě, že jsme to trochu patřičně oslavili, protože to byl opravdu poměrně náročný proces a řada náročných aktivit. Spolupracovali s námi na tom zkušení mentoři, kteří měli vždycky na starosti ten jeden konkrétní tým. Tohle jsou ti klíčoví. Potom ještě každý mentor měl k ruce svého určitého asistenta, když potom v druhém kole inkubátoru jsme zjistili, že ty jejich role jsou natolik stejné, že už všichni potom byli rovnocennými mentory. Těmi asistenty byli ve velké míře právě absolventi IKISKu. A jsou to odborníci nejenom designéři služeb, je tam i odborník přímo na sociální podnikání, na vývoj sociálních inovací. Je tam třeba Martin Kopta, který je vyloženě produktový designér. Takže to byla poměrně pestrá směsice, která se mohla věnovat pestré paletě problémů, které tam vznikaly, případně se mohly navzájem i obohacovat v tom, jakým způsobem ty svoje týmy vedou. První běh inkubátoru jsme zrealizovali ve spolupráci s Městskou knihovnou v Praze, kdy se ho zúčastnilo 7 týmů z různých pracovišť knihovny, z pravidla z poboček anebo z ústřední knihovny. A každý tým řešil nějaké tedy svoje téma nebo nějaký problém, který považovali za důležitý pro řešení. Tady to jsou jenom nějaké citáty ze zpětné vazby potom na konci inkubátoru. Samozřejmě, že nebyly všechny komentáře vyloženě pochválné. Třeba ten prostřední ilustruje to, že opravdu ten způsob práce nebo třeba nějaký intenzivní kontakt s uživateli opravdu není pro každého. Setkali jsme se tam s názorem, že někdo nešel do knihovny dělat proto, aby se někde jako venku ptal lidí, aby dělal nějaké výzkumy. To přece není žádná knihovnická práce. S čímž se teda dá i nedá nesouhlasit. Zároveň se tam objevilo hodně pochybností o tom, že
v naší knihovně to jen tak nepůjde, ale o to, k tomu se vrátím spíš až v té části k inovačnímu prostředí knihoven. Následoval druhý běh, který jsme zorganizovali v Brně a ten byl pro knihovny z celé České republiky, kdy se teda sjížděli v těch domluvených termínech workshopů na jedno místo a procházeli velmi podobným procesem. Tady pro srovnání zase ten prostřední citát je naopak o tom, že u některých došlo nějakému prozření, že ta komunikace s uživateli je opravdu přínosná a že má velký smysl. Zároveň to lidi vnímali jako velký nějaký motivační moment pro ně, kdy je to opravdu doslova nakoplo a ve zpětné vazbě potom jsme se dovídali, že by bylo fajn, abychom něco podobného zorganizovali znovu, protože to prostě lidi, to nakopávání potřebují. S jakými tématy do inkubátoru přicházeli? Pro vaši představu, abyste si mohli představit, co vlastně řešili. Tohle to jsou témata, nejsou to zatím konkrétní výzvy nebo problémy, které řešili, jenom se týkali studentů, mládeže, občanů se specifickými potřebami, seniorů, znevýhodněných, obecně komunikace, třeba mezigenerační komunikace, nějakých celospolečenských problémů, jako například dezinformace. Některé tři knihovny řešily nějaké svoje interní záměry, třeba prostorové, a nebo co se týká pracovních podmínek, a dva týmy řešili konkrétní produkt. To vám ještě představím později. Takže vznikla řada prototypů nebo návrhů služeb nebo aktivit a nebo i prostorových řešení. Tady je zrovna ilustrační fotka modelu přízemí knihovny v Táboře, který chtěli lépe přizpůsobit návštěvníkům z hlediska lepší přístupnosti a bezbariérovosti. Tady bych vám představil, co konkrétněji ty týmy řešily. Je jedno, odkud ty týmy byly nebo ze které knihovny. Představím vám jenom ta konkrétní témata nebo už konkrétní designové výzvy, se kterými pracovali. Takže šlo o mezigenerační setkávání tady v těchto dvou případech. Tady na tom druhém případě je zajímavé, že po uživatelském výzkumu se ta designová výzva toho týmu poměrně výrazně změnila, protože jejich představa o tom, že seniori jsou osamělí, byla výrazně nabourána právě tím výzkumem, v rámci kterého zjistili, že ničím takovým aspoň ti seniori nebo ta část, se kterými stihli udělat výzkum, netrpí, že to jsou velmi aktivní občané, kteří se vůbec necítí osamělí a ocenili by vlastně od knihovny spíš to, než aby knihovna vystupovala jako někdo, kdo je baví, někdo, kdo jim přináší na stříbrném podnose nějakou službu, ať už to jsou nějaká setkání, anebo kulturní programy a společenské a podobně, tak by spíš ocenili to, aby se sami mohli zapojovat do realizace služeb knihovny, protože se opravdu cítí jako aktivní občané. Chceme vytvářet prostředí, ve kterém se mládež z dětských domovů naučí lépe orientovat ve světě, a tady tahle ta výzva se díky uživatelskému výzkumu, který probíhal přímo v jednom z dětských domovů, tak ta se poměrně výrazně změnila. Tohle to nejsou dvě, bo jsou to dvě různé výzvy, ale jednoho týmu. Ta první je před uživatelským výzkumem a ta druhá je po uživatelském výzkumu, kdy v tom dětském domově zjistili, že ty děti tam se ani až tak nepotřebují nějak učit
orientovat ve světě, že to zvládají docela dobře, ale že by ocenili mnohem víc, aby vůči ním společnost neměla nějaké předsudky a aby sami se mohli nějak podílet aktivně na tom, aby ty předsudky bořili a s tím související bariéry bourali. Další výzvy se řešily, se týkaly, pardon, nezaměstnaných seniorů nebo lidí nad 50 let. To je zase příklad změny znění té výzvy před uživatelským výzkumem a po uživatelském výzkumu, kdy zjistili, co je vlastně pro ty lidi důležitější, naučit se určité sebeprezentaci. Další výzvy se týkaly, to bylo interní řešení nějakého hlučného prostředí a potom z jiného soudku, co se týkalo středoškoláků, jak bychom mohli přiblížit doporučenou literaturu zábavnou formou. To asi cítíte, že to jako úplně není sociálně inovativní téma, ale my jsme tam nevystupovali jako ti, kteří by knihovny tlačili do něčeho, co sami nechtějí dělat. Pokud těmi analytickými metodami, které my jsme je provedli, přišli, že je potřeba řešit tohleto, tak prostě řešili ten problém, který považovali za důležitý. Jinak ten druhý příklad, tam bylo zajímavé to, že teda na základě téhleté výzvy došlo k nějakému navržení služby. A nebo tak ten tým se v určitý moment dostal na nějaké rozcestí, kdy mohli jít takovou tou jistou cestou nějakého jistého úspěchu a na druhé straně odvážnou cestou, kdy tu doporučenou literaturu chtěli přibližovat studentům dramatickou nebo divadelní formou v prostředí knihovny. Sami si na to netroufali, nebo si neuvědomili, že by v tom nemuseli být sami, ale že by mohli hledat proto vhodné partnery, takže se vydali spíš tou jistější cestou a na konci inkubátoru, kdy potom měli teda prezentovat to, co vzniklo, tak se cítili jako nespokojeně s tím sami se sebou v podstatě, že nebyli v tu chvíli odvážní a že neskusili tu komplikovanější cestu. My jsme se potom zamýšleli nad tím druhým během inkubátoru, jak posílit tady tuhle tu odvahu a to vědomí toho, že se nic nestane, pokud ta navržená služba dojde nějakého neúspěchu nebo nezdaru, protože o tom vlastně celý ten proces je, proto je poměrně krátký. I z toho důvodu se dělají designové sprinty zhuštěné do jednoho týdne, aby na tom lidi netrávili zbytečně moc času, aby co nejdřív zjistili, že ten prototyp, který navrhují, pokud je nefunkční, pokud o něj lidi nemají zájem, aby ho mohli co nejdřív opustit a jít do něčeho, co bude uživatele zajímat víc. To byly tedy příklady nějakých výzev z toho pražského běhu. Potom jsme se zamýšleli nad tím, jak bychom mohli posílit právě tu sociální inovativnost, anebo inovativnost samotnou, jak jsem říkal, určitou odvahu toho jít buď do nějakých spornějších nebo ne tolik pohodlných témat a zároveň jak se zaměřit na to, aby to, co vznikne, bylo opravdu inovativní. Povedlo se to asi do určité míry. Jedním z nástrojů byla sada otázek, které si v průběhu celého toho programu mentoři se svými týmy snažili zodpovídat, týkali se společenského dopadu, kdy se ptali, jestli opravdu pracují na něčem, co lidem pomáhá a co řeší nějaký konkrétní problém, jaký to je a podobně. Jestli opravdu rozumíme potřebám lidí kolem nás, jak lidi podporujeme v aktivitě a jak podporujeme v aktivitě i sebe. Co se týká inovativnosti, tak se neustále ptali sami sebe, čím je to nové, čím je to chytré, čím je to neotřelé.
zároveň taky, jak tím pomáháme růst našim partnerům, protože jsme se snažili v rámci celého toho programu posílit vnímání potřeby spolupracovat na službách s někým externím mimo knihovnu, nebo co se o tomhletom řešení, o téhleté službě bude říkat za 10 let, jestli se vůbec něco bude říkat. A takovou třetí důležitou skupinou, na kterou jsme kladli důraz, bylo nějaký osobní rozvoj, jak jsem říkal na začátku, že sice ten proces může být nakopávací, líbivý, ale často lidi potom přijdou zpátky do prostředí svých knihoven a ta pracovní rutina je nějakým způsobem semele, takže je důležité, aby to zůstalo v těch lidech jako nějaký zážitek a jako nějaké obohacení. Takže jsme se ptali, jaké svoje schopnosti na tom řešení uplatňujeme, jak se my sami na tom rozvíjíme, protože i tohle je důležitá složka designového procesu nebo designového myšlení jako takového, protože to není jenom soustředění na uživatele té služby, i když to je samozřejmě klíčové, ale velikou roli hraje i to nějaké hodnocení toho, nějakých kompetencí lidí, kteří tu službu budou řešit v konečném důsledku, lidí, kteří se na tom budou podílet, jestli se v tom budou cítit dobře, protože nemá smysl vyvíjet nějaké služby, na které by potom nikdo nechtěl pracovat. Když se vrátím zase k těm výzvám, které řešili teď účastníci toho brněnského inkubátoru, tak třeba jak bychom mohli vytvářet prostor pro vlastní aktivity uživatelů v knihovně. Tady u té můžu prásknout, že to byla výzva Moravské zemské knihovny a možná jste si poslední dobou všimli, že v MZK se začíná něco dít v tomhletom směru. Myslím, že během prázdnin to byla minimálně nějaká jóga v knihovně, kdy teda poskytují ten prostor uživatelům k tomu, aby sami mohli přijít s nějakým námětem, ať už to je vzdělávání nebo nějaká takováhle aktivita, aby ten prostor knihovny tímhletím komunitním způsobem ožil. Jak bychom mohli knihovnu otevřít lidem, pro které je špatně dostupná, je právě výzva táborské knihovny, v rámci které vznikal nějaký model jednoho patra knihovny. A jiná výzva se týkala, to není úplně znění té výzvy, je tím ilustrované, že ten tým se dostal od tématu doporučené četby k něčemu, řekněme, podstatnějšímu, k mediální výchově a k řešení problematiky fake news. Tohle to je třeba příklad toho, že se nám podařilo ten tým opravdu přimět k tomu, aby právě šli tou odvážnější, tou složitější cestou. Jiná se týkala spolupráce s místním gymnáziem. A další příklad je příklad knihovny v Třinci, kdy přicházeli do inkubátoru s poměrně jasným záměrem toho, aby v prostředí knihovny vznikla nějaká platforma pro systematické zapojování mladých lidí do veřejného dění, protože v okolí svojí knihovny Třinecká knihovna hodně pracuje s mládeží, takže když se bavili o tom se svými uživateli v téhleté věkové skupině, co by jim dávalo smysl, aby knihovna dělala, tak tohle to byl jeden z výstupů tady tohohle mapování, jenomže tenhle ten výzkum se týkal opravdu blízkých uživatelů knihovny, které jsou jim velmi blízké, kteří jsou v knihovně velmi často a jsou nějakým způsobem velmi podobně naladění jako personál, jako zaměstnanci. A když potom ve fázi uživatelského výzkumu tady s tímhletím návrhem šli za uživateli, za tou cílovku, za tou mládeží, ale
ale šli trochu dál, dál od knihovny, ptali se lidí, kteří třeba do knihovny vůbec nechodí, tak zjistili, že nic takového by vlastně nezajímalo, že mnohem víc, víc mladé lidi v Třinci pálí, kde získat nějaké první pracovní zkušenosti, nebo jakým způsobem se kontaktovat s nějakou firmou, která by je zajímala a kde by třeba mohli na nějakou praxi nebo stáž. Takže místo toho spíš bude vznikat platforma, která bude řešit nějaké propojování firem a mladých lidí ve městě. A zmiňované dva produkty se týkaly projektů, dvou projektů, jeden z nich se jmenuje Memoria a řeší lokální historii, řekněme nějaký komunitní sběr lokální historie ve městě, v obci, kdy do nějaké míry to už fungovalo v městské knihovně v Poličce, ale tým se chtěl zamýšlet nad tím, jak to pojmout a spíš škálovat do dalších knihoven, tak, aby to bylo použitelné pro všechny a vystupovalo to opravdu jako produkt, který je možné uchopit a přizpůsobit svým podmínkám. A druhý projekt pod názvem Ověřeno, tam jde o alianční projekt několika knihoven, kdy se několik knihoven zamýšlí nad tím, jakým způsobem by knihovny mohly vystupovat jako určitý garant ověřených informací. Tam je ta výzva trochu složitější a ten projekt Ověřeno bude postupovat do akcelerátoru, který navazuje na inkubátor, to ještě zmíním. Co si účastníci mimo jiné odnesli? Teď bude několik citátů ze zpětné vazby toho nejdůležitějšího, o čem si myslíme, teda, že si odnesli to například, že chyby neexistují, to, co jsem ilustroval na výhodnosti rychlého vzniku návrhu služby. To, že když se stane chyba v tom smyslu, že o tu službu potom nemá cílová skupina zájem nebo že ji využívá jinak, než jsme si představovali, že to není v podstatě žádná chyba, že je to jenom výsledek experimentu, výsledek pokusu, který nám pomáhá uvědomit si lepší nastavení. V rámci zpětné vazby jsme zjistili, že došlo k pochopení toho procesu, že je důležité nejdřív ptát se proč, co tou službou chci řešit, s kým ji můžu řešit, pro koho a teprve potom jakým způsobem. A nebo v tom, že vlastně tenhle způsob práce, způsob nebo designový proces zde aplikovat na cokoliv, že to nemusí být, že to nemusí týkat jenom knihovních služeb nebo sociálních inovací, ale na jakoukoliv lidskou činnost. Dokonce se ve zpětné vazbě byly zmíněny i takovéhle postuláty potěšující. Tohle to se týká jenom zase určité skupiny lidí, protože ne všichni oceňovali právě to, že ten proces toho vývoje služby je v úvozovkách zabržděný, někomu to vyloženě lezlo na nervy, jsou typy lidí, kteří od začátku vidí už hotovou službu, jsou do ní zakoukaní, zamilovaní a těžko opouštějí těžko tady tohleto svoje vysněné řešení opouštějí, takže ti se chtějí dostat co nejdřív k tomu výsledku, který vidí a to, že se jich někdo pořád doptává na to, co tím vlastně budou řešit a na komu tím pomůžou, tak je to spíš otravovalo. Jasně, další ilustrace toho procesu jako takového. Tady něco, co ukazuje právě to riziko, že z toho procesu člověk přijde zpátky do práce, do své rutiny
a nebo na to nedostane od svého vedení prostě čas nebo prostor. Tady je zase postesknutí nad tím, jednak nad tím, že v tom člověk po návratu bude do určité míry sám v rámci týmu knihovny, a nebo nad tím, že lidi opravdu potřebují nakopávat. Tohle to ilustruje takový zajímavý moment, který se stal v tom pražském běhu inkubátoru, který ještě představím trošku později. A týká se toho, že my jsme vlastně po každém tom dni sbírali zpětnou vazbu pomocí dotazníků, což je do určité míry, nebo může být poměrně otravné, když vám po každém workshopu ještě přijde nějaký dotazník, když byl velmi krátký, kterému byste se měli věnovat, ale vzešly z něho natolik cenné informace, že jsme na základě tady těchto dat potom ten proces i průběžně upravovali a ladili tak, aby lidi byli co nejspokojenější a dávalo jim to co největší smysl. Ten první citát je ze strany jednoho z mentorů, kdy to je oprávněná obava, že vedoucí a ředitelé knihoven budou spíš hledět na to, s čím teda ten tým přijede zpátky, protože ten posun ať už ve způsobu práce nebo ve způsobu přemýšlení prostě vidět není, že jo? Do hlav lidí nevidíte. A pokud je vedoucí knihovny orientovaný jenom na to, co je na papíře, tak to může být určitý problém. I když ve skutečnosti se myslím nic jako ve výrazné míře v tomhletom směru nestalo. A ten druhý citát, ten je od jedné oblastní vedoucí městské knihovny v Praze, kdy si pochvaluje, že lidi jsou po návratu tady z toho programu doslova teda na čechraní a že tam přemýšlí nad co nejlepším uživatelským přizpůsobením nejenom prostoru, ale i služeb. Nám z toho vzešla spousta dalších otázek, protože samozřejmě jako správní designéři nikdy nejsme spokojení s tím aktuálním řešením, ale přemýšlíme nad tím, jak to udělat znovu a lépe. Takže budeme přemýšlet nad tím, jestli nám jde opravdu o, tady to mám nazvané jako silné prototypy, to znamená ta výrazná věc, ten model, se kterým přijedou do knihovny a ukážou to tomu šéfovi, anebo jestli nám jde opravdu o tu změnu v lidech a v jejich hlavách, o tom jejich přístupu. Budeme přemýšlet nad tím, jak být víc takzvaně user-driven, to znamená, jak víc zapojovat uživatele do procesu vzniku té služby. Ono, ten formát, tak jak by byl nastavený, tak má právě omezení v tom, že řada věcí vzniká do určité míry uzavřené bublině na těch workshopech, kde jsou jenom knihovníci, případně ještě nějací hosté, třeba z řad nějakých expertů na tu danou problematiku, ale nejsou tam přímo ti uživatelé. V úplně ideálním případě by v součástí těch pracovních týmů byli i uživatelé, kteří by do toho lidem neustále kecali. Budeme se myšlet nad tím, jak ještě víc posílit odvahu ve smyslu té inovativnosti a nad tím, jak do těch služeb injektovat ještě větší sociální dopad. Budeme se zamýšlet nad podobně, jak být víc user-driven, tak jak být víc driven ještě z dalších třetích stran. A v tomhletom případě myslím hlavně ze stran zřizovatelů, to znamená městských a obecních úřadů, těch organizací, které knihovny v podstatě platí. A představovalo by to určité i zvýšení povědomí o knihovně jako takové, o důležitosti té instituce, pokud zapojíte do nějakého takového procesu zástupce, radnice, tak to může být v tomhletom směru nějakého nastavení budoucí spolupráce knihovny s úřadem docela zajímavé.
A tím široký dopad versus hluboká změna, to je právě dané tím formátem, kdy široký dopad je to, že v jednom běhu bylo umožněno nějakým 30 knihovníkům, aby tím procesem prošli. A my se zamyslíme nad tím, jestli to nezúžit, jestli ten program nenastavit jenom pro jeden tým nebo pro dva, pro 10 knihovníků, ale udělat to intenzivnější tak, aby v nich opravdu nějaká ta změna proběhla a zůstalo to víc v nich, aby je to neopouštělo v průběhu času a aby je to právě v nich nezabíjela ta pracovní rutina. V souvislosti se zjišťováním další zpětné vazby máme nějakou představu o tom, co by jim nejvíc pomohlo v další práci. Jednak to je, že by to chtěli ještě jednou a že by v rámci inkubátoru chtěli řešit ještě nějaké další téma. To je samozřejmě potěšující, akorát, že máme určité kapacity a ten program samozřejmě nebyla úplně levná věc, což je asi jasný vzhledem k tomu, kolik třeba mentorů na tom pracovalo. Co by se jim líbilo, tak aby podobným procesem prošlo více jejich kolegů, právě aby se po návratu z knihovny tam necítili v tom tak osamocení, aby si zkoušeli tenhle ten způsob práce nejenom ve dvou, ve třech, tak jak byli v inkubátoru, ale aby se tam vytvořil nějaký širší tým, který by zkoušel pracovat tímhletím způsobem a úplně v ideálním případě, aby se zúčastnil něčeho takového, nějaký zástupce vedení, ať už přímo šéf, nebo nějaký vedoucí oddělení, protože od těch se to potom samozřejmě snáší do těch nižších úrovní organizace, pokud dva, tři řadoví knihovníci v nějaké větší knihovně jsou, řekněme, nadšení a chtějí pracovat tímhletím způsobem, tak toho samozřejmě zmůžou mnohem míň, než když je do toho zapojený šéf a ta iniciativa jde zhora. A další taková větší množina toho, co by se lidem líbilo, jsou nějaké podpůrné nástroje, něco, k čemu by se mohli vracet, třeba nějaký online popis toho procesu, kde by se mohli vrátit v čase a uvědomit si, co a proč se v ten daný moment stalo, kdyby jim ten nástroj třeba nabídl sadu metod, které se v rámci toho dne použily, aby když budou chtít ten proces skopírovat ve své knihovně, tak aby jim to tu práci usnadnilo. Co bude z naší strany určitě dál, tak budeme v těch případech, kdy ty projekty z inkubátoru nějak pokračují, kdy to ty knihovny vzaly za své a vyvíjí tu službu dál, tak to budeme určitě chtít mapovat v tom smyslu, aby z toho vznikly nějaké případové studie. Ideálně až do momentu, nejenom kdy ta služba reálně vznikne, ale až budou i třeba nějaké údaje k tomu, jaký má dopad a nakolik je úspěšná. Určitě vznikne metodika ve smyslu manuálu toho, co vlastně se tímhletím způsobem stalo. A budeme přemýšlet nad tím, jaké všechny podoby by mohly mít právě podpůrné nástroje. To nemusí být vůbec nějaký online popis procesu, ale minimálně třeba už na ten druhý běh inkubátoru jsme aktualizovali lead design kartičky tím, že jsme je doplnili o další drobnou sadu metod, které jsme právě používali v rámci toho inkubačního procesu. No a už teď se zamýšlíme nad novým formátem inkubátoru, který by měl proběhnout v příštím roce na jaře. To mělo kopírovat jako ty moje pohyby, to jsem úplně nesynchronizoval. A tady tohleto možná znáte, to jsou případové studie o zlepšování služeb v knihovnách, které vyšly pár let zpátky na KISKu a úplně
Ideální by bylo, kdyby podobná sada případových studií vznikla právě i z projektů, které se řešily v rámci inkubátoru. To ještě uvidíme. Snad to během trvání projektu všechno stihneme. Teď bych se asi chtěl krátce, no možná ani ne úplně krátce, ale chtěl bych se dotknout něčeho jako inovační prostředí. Já jsem v souvislosti hlavně s inkubátorem v Městské knihovně v Praze zmiňoval to pomocí nějakých těch citátů, že to bylo sice hezký, ale v naší knihovně to prostě nepůjde. Pražská knihovna je organizace o 300, snad 400 stovkách lidí s nějakou hierarchií a není snadné tenhle ten způsob práce dostat do malé knihovny o 10 lidech, natož do něčeho takového. Samozřejmě, že to je úplně o něčem jiném, ale přimělo nás to k zamýšlení nad tím, jaké vlastně klíčové problémy a témata je důležité řešit v otázkách inovačního prostředí obecně. Nejenom, ať už jde o velkou knihovnu nebo malou, ale něco, co je všem společné. Když já vám to budu asi ilustrovat právě ještě chvilku na případu té pražské městské, kdy jsme začínali tím, že jsme ve spolupráci s nimi dělali nějaký výzkum, který předcházel realizaci toho inkubátoru, kdy jsme se dozvěděli, že teda účastnili by se lidé z různých poboček, ale nejenom tak, že by v jednom týmu byli všichni z jedné pobočky, ale někteří by byli i smíchaní, což zakládá nějaké problémy. Dozvěděli jsme se, že kvůli tomu inkubátoru, kvůli těm workshopům bude na pobočkách omezený provoz, což se údajně stalo poprvé v historii městské knihovny, že by kvůli nějakému internímu vzdělávání omezili provoz na pobočkách, že pro ně je natolik klíčové zachovat provoz. Takže jsme byli vlastně tomhletom první, komu takhle vyšli vstříc, protože ten program je velmi časově náročný. Dozvěděli jsme se, že od nich chceme opravdu hodně času, protože ty aktivity nespočívají jenom v tom, že lidi přijdou na celodenní workshop, ale chceme po nich i poměrně hodně práce v rámci toho mezičasu, kdy mají provádět nějaké výzkumy. Nicméně nám bylo teda garantované, že ten čas dostanou. Dozvěděli jsme se, že se zúčastní i zástupci vedení, což je úžasné, a že někteří lidé to asi dostanou v úvozovkách doporučeno, protože asi nenajdou úplně jako 30 lidí, kteří by se sami od sebe hlásili na něco tak právě časově náročného, kvůli čemu budou muset opouštět svoje pracoviště, budou muset poprosit svoje kolegy, aby dělali práci za ně, prostě aby se dobrovolně stavili do téhleté neúplně příjemné pozice. Nicméně pro Pražskou knihovnu ten inkubační proces byl natolik důležitý, nebo ho považují za natolik důležitý, že ty lidi našli a velmi jako ochotně s námi do té spolupráce šli. Zase nějaké ilustrační zjištění, kdy se nám jenom potvrdilo to, co jsme vlastně předpokládali, že to je opravdu časově náročné, nebo nejenom časově, ale i mentálně, že to je náročně postavené, ale vlastně i to bylo do určité míry moment, za který byli lidi jako účastníci rádi. Vzhledem k tomu, že zjistili, co všechno je možné za poměrně krátkou dobu udělat, co všechno může vzniknout. Tohle to se týká právě toho inovačního prostředí, těch procesů, té silné struktury. A určitou pochybnost nad tím, že vůbec tady takovým způsobem je možné pracovat ve velké organizaci. Jako příklad můžu uvést, že v rámci výzkumu stakeholderů nebo partnerů, kdy jsme po účastnících workshopů
chtěli, aby si teda vytipovali ty organizace, se kterými by mohli na tom, na té službě spolupracovat a aby za nimi šli, nebo jim zavolali, nebo jim napsali e-mail a domluvili si schůzku, tak už třeba tady tahle ta základní věc narazila na interní proces, který tohle to v podstatě zakazuje nebo znemožňuje, protože veškerá komunikace městské knihovny v Praze navenek je nastavená určitým způsobem a může jí zajišťovat jenom někdo. To znamená, že neexistuje, aby někdo, kdokoliv vzal telefon a zavolal do nějaké jiné organizace nebo firmy s tím, že nabízí třeba nějakou spolupráci. Ono to samozřejmě nakonec šlo, ale zajímavé na tom bylo, že právě v průběhu toho procesu ty aktivity právě narážely na tahle ta omezení a my jsme tak získávali docela zajímavý obrázek o tom, o co všechno vlastně lidem, knihovníkům může v jejich práci tady tímhletím způsobem bránit. A pro Pražskou knihovnu to bylo zase z opačného pohledu velmi zajímavé v tom, že si sami uvědomovali, že ty procesy, které jsou nastavené a že ta struktura je ve spoustě věcí samotné omezuje. Jasně, nějaká výtka k tomu, že toho času by mělo být víc. To bylo očekávatelné, nicméně my jsme to nemohli natáhnout na víc než ten měsíc z praktických důvodů. Tohle to byl problém právě nějakého toho úvodního výzkumu s vedením knihovny, kdy jsme domlouvali spolupráci, protože i díky tomu, jak je ta knihovna velká, tak tam nedošlo ke komunikaci úplně zhora, z toho takzvaného čtvrtého patra až do toho přízemí, kdy se nepodařilo vedení komunikovat to, co by vlastně lidi měli tady od tohohle programu očekávat. Takže řada z nich tam přišla s tím opravdu jenom s tím, že jim bylo doporučeno, aby se toho účastnili a my jsme potom museli pracovat nad tím, abychom v nich potom dodatečně ještě vytvořili to správné očekávání. Nicméně i to se povedlo. Zjistili jsme, že lidi chtěli další představky, ano. Zjistili jsme, že lidi chtějí více přestávek. No, my víme, že lidi chtějí jídlo, zvlášť když jde o celodenní workshop, ale úplně si to právě neuvědomila ta spolupracující knihovna. My jsme takové úplně nemohli tady ten aspekt ovlivnit, ale nakonec se to taky nějak vyřešilo. Nakonec to dopadlo tak teda, že z vedení se nezúčastnil nikdo. Zjistili jsme, že důležitý jsou ty praktické věci pro lidi, ty přestávky, to, že potřebují mít čas na svoji práci, ten čas, o který přišli kvůli tomu workshopu, že nemají dost času na ty rozhovory, nebo respektive toho času by bylo dost, ale oni nedostali od vedení nějaký ten garantovaný čas, kdyby teda byli uvolněni z té práce a měli by zajištěný to, že kolegové se na ně nebudou křivě dívat, že chodí dělat něco jiného, než by měli. A vyskytly se tam do nějaké míry obavy z vedení v tom smyslu, že lidem nebylo úplně jasný, jaký všechny důsledky tady tenhle ten proces bude mít, co se vlastně nakonec stane s tím prototypem služby, kdo se o to bude dál starat a podobně. To zase bylo určitým důsledkem té obtížné komunikace v tak velké organizaci. Na základě tady těchto poznání jsme ještě v průběhu toho workshopu měli možnost něco změnit. Přizpůsobit to tím, že jsme zpevnili tu dramaturgii těch dní workshopových, že jsme lidi častěji ve více momentech nějak ukotvovali v tom, aby měli jasno v tom, kde se nachází a proč se to, co se děje, vlastně děje. Povedlo se nám ze strany Pražské knihovny to, že byli účastníci ujištění o tom,
jaká jsou teda očekávání těch vedení, a tady tím způsobem se velmi dobře podařilo odbavit nějaký obavy těch účastníků nad tím, co bude vlastně dál. A taky se nám podařilo pomocí zavedení nebo obohacení toho procesu o nějaké ilustrační případové studie ještě mnohem líp vysvětlovat ten proces jako takový. No a jak teda musím se pochválit, musím nás pochválit, že po těch změnách se ve zpětné vazbě objevilo zpravidla něco takového. Pro nás to znamená, že my jsme vlastně udělali poměrně zásadní chybu, kdy jsme při plánování nebo při stavbě toho programu sice mluvili se zástupci Pražské knihovny, ale mluvili jsme se zástupci vedení. My jsme nešli jsme za těmi koncovými lidmi, za těmi konkrétními účastníky toho programu, a tím jsme vlastně udělali velkou designerskou chybu. Taky nás to vede k důležitému poznání, že designový proces jako takový je v podstatě velmi diplomatický nástroj, protože nutí lidi nebo určité úrovně té organizace spolupracovat na něčem společně, a je úplně jedno, na jaké úrovni vedení nebo jestli je to běžný zaměstnanec. Prostě nastavování nové služby se zpravidla dotýká opravdu všech úrovní, takže je to moment, kdy se musí lidi potkat a bavit se a táhnout za jeden provaz. A důležitým momentem pro účastníky inkubátoru bylo právě to poznání, že na základě jejich zpětné vazby, že se zajímáme o to, jak se oni cítí, jaké jsou jejich obavy, takže na základě toho se ten proces změnil. Že to byla dobrá ilustrace vlastně designového myšlení jako takového, že ten program vznikal i na základě jejich připomínek a jejich požadavků. To jsme si udělali jenom pro sebe takovou ilustraci toho pražského inkubátoru pomocí cesty službou, kdy právě na začátku toho inkubátoru je vidět ten propad nálady, protože se tam prostě objevili lidi, kteří neměli úplně jasno v tom, proč tam jsou a za jakým účelem a co z toho vlastně bude. A nějak se nám s tím podařilo pracovat do poměrně nějakých úspěšných zelených úrovní. To inovační prostředí knihoven jako takový je problematický v několika rovinách. Jednak hlavně velké knihovny jsou samozřejmě nějakými organizacemi s pevnou danou strukturou, a když si zamýšlíme nad tím, že vlastně organizace má pracovat s něčím, jako jsou komunity, což vlastně naopak představuje, dá se říct, metaforický organismus, skupiny živých lidí, kteří nejsou nějak organizovaní, není tam žádná hierarchie, často se mění, tak nastavení tady téhleté spolupráce není vůbec jenom tak, a je to moment, nad kterým se budeme do budoucna určitě hodně zamýšlet. A já tam nemám všechno, co jsem tam chtěl mít. No nevadí. Důležitým momentem, který pomáhá inovačnímu prostředí v knihovnách, je vůbec existence nějaké společné strategie a hodnot, který knihovna zastává, a domluví se všemi lidmi, zaměstnanci, že to je opravdu to, za čím budou směřovat a na jakých hodnotách budou stavět. Tady tohleto sdílení hodnot velmi napomáhá právě potom interní komunikaci, kdy lidi jsou schopní v té nové službě nebo v té inovaci, na které pracují, vidět opravdu smysl, to, že to zapadá do nějaké strategie knihovny, že to představuje, že to stojí za nějakými hodnotami, za kterými si stojí všichni. Bohužel realita je taková, že málo která knihovna v České republice má vypracovanou nějakou strategii, nebo že se společně se zaměstnanci zamýšlí nad tím, jaké hodnoty vlastně zastupuje.
Na druhé straně tohle to se týkalo spíš té organizační složky knihovny jako takové. Na druhé straně jsou spíš ty osobní nebo osobnostní složky, které inovacím spíš tak trochu brání. Je to orientace na výkon ve smyslu toho, že toho pocitu, že někdo, ať už to je vedení nebo zřizovatel, někdo sleduje čísla. Kolik se půjčilo knížek, kolik se uspořádalo vzdělávacích akcí, kolik se uspořádalo kulturních akcí. Je to určité zastávání nějaké role v rámci knihovny, kterou člověk nechce opustit, protože vykročení z nějakých kolejí vždycky je do nějaké míry stresující nebo může být nebezpečný. Co se hodně dotýká inovačního prostředí je poskytnutí nějaké pracovní svobody. To znamená nejenom naplňování popisu práce, ale ze strany vedení umožnění toho, aby člověk dostal prostor k tomu dělat na něčem, na čem chce, na něčem bokem, něco, co považuje za smysluplné sám pro sebe, na něčem, na čem chce pracovat z vlastní iniciativy a z vlastního zájmu, což často bývá právě problém, jak už bylo zmíněno v souvislosti s tou Pražskou knihovnou například, že lidi nedostali prostor, nedostali ten čas garantovaný k tomu, aby se mohli věnovat něčemu navíc. A to samozřejmě souvisí s nějakým akcentem na osobní vývoj zaměstnanců. Takhle by asi mohl začínat vtip. Ale mohli bychom to vlastně ještě i rozšířit. Dokonce bychom tam mohli pozvat i někoho z města. Možná bychom tam mohli dokonce pozvat i někoho, nějakého občana nebo návštěvníka. Vtip to není, je to něco, co se neděje z pravidla, ale co je základem nějakého úspěšného nastavování služeb. Vůbec to nemusí být sociální inovace, vůbec to nemusí být inovace jako takový, ale jako komunikace napříč odděleními a všech lidí, kteří do toho mají co mluvit, tak je jako klíčovým momentem toho, aby se ty věci děly správně. Mě zaujal na jedné z posledních akcí, na které jsem byl, tady tenhle ten obrázek, který ilustruje právě tu určitou pracovní svobodu, kdy ten obdélník demonstruje nějaký popis práce, pracovní náplň. A ten panáček přirozeně teda toho člověka, který do toho nepasuje, že jo, do toho obdélníčku. No a to ty červený šrafy, to jsou ty nedokonalosti, které vnímá zaměstnavatel nebo šéf a snaží se právě toho člověka roztáhnout nebo napasovat do toho popisu práce a přitom ale ignoruje všechny ty přesahy, které člověk má, co se týká osobních zájmů a nějaké osobní invence, kterými by mohl služby knihovny obohatit. A místo toho by se naopak jim právě měl věnovat, to znamená těm přesahům, těm zeleným šrafům, jestli teda vidíte nějaký barvy. Management inovací je vlastně podle mýho názoru v tomhle smyslu, co jsem právě řekl, blbost. Určitý oxymoron nebo protimluv, že inovace jako taková nebo její vznik není něco, co jde z pravidla nebo z definice manažovat, ale něco, co vzniká právě z toho, že dáte lidem svobodu v práci, že jim poskytnete čas a možnost pracovat na něčem, na čem opravdu chtějí. A ten panel má představovat zeď, tím jsem chtěl jako metaforicky představit zeď, což je vlastně klíčový problém všeho inovačního dění, ta zeď. Zeď, která stojí mezi jednotlivými odděleními v organizaci, v knihovně,
kterou lidi nejsou ochotní překračovat v rámci interní komunikace, kdy se každý chce starat o svoje oddělení. A což samozřejmě jako není nic špatného na tom, že knihovna nebo jakákoliv organizace funguje v rámci oddělení. Oddělení jsou strašně důležitý, protože kdyby každý dělal všechno, tak sice třeba vytvoří krásný tým, kde se budou všichni milovat, ale nikdo nebude odborník v té svojí specializaci, na tom svým oddělení. Ale je klíčový, aby čas od času lidi ty zdi zrušili nebo aspoň předlezli. Ale úplně stejně nemusí jít o zdi interní, může jít o zdi právě mezi knihovnou, jinými organizacemi, knihovnou a městem, knihovnou a občany. Tak. Dobře, to máme do půl, anebo do 40? Jo. Tak jo, tak já už vám jenom krátce představím to, co se bude dít teď. To bylo, co se stalo. Teď bude následovat nějaká akcelerace buď toho, co vzniklo v rámci inkubátoru, že to posuneme pomocí nějaké péče, zase mentorské, naší metodické podpory, ať už to bude organizace workshopů, ať už to bude poskytování kontaktů na experty a další partnery, možná případně i nějaká pomoc s financováním té vznikající služby. A to se bude dít asynchronně, to znamená, že to bude probíhat, že to není nějaká sada workshopů, jako byl inkubátor, ale každý ten projekt si pojede po své vlastní koleji. Tady jsou příklady toho, co budeme akcelerovat v budoucnosti, co už je jasný. Participativní komunitní plánování aktivit knihovny, kdy se do plánu knihovny na budoucí rok nebo na budoucí roky budeme snažit zapojovat maximálně město, občany a vymýšlet způsoby a metody, jak toho vlastně dosáhnout. Budeme řešit novou pozici v knihovnictví vůbec komunitního koordinátora nebo manažera s tím, že možná v souvislosti s tím vznikne nějaký kurz tady pro tuhletu pozici. Budeme řešit zmiňovaný projekt Ověřeno a možná budeme řešit právě vývoj nebo rozvoj nebo zkvalitnění inovačního prostředí v knihovně a případně některý projekt z inkubátoru, který jsem vám představil. A to můžu přeskočit, nemáme čas. A teď jenom na závěr, o čem do budoucna sníme. Budeme pracovat na renovaci designové profilace na KISKu. Určitě do budoucna, kdy teda máme plán, že v následujícím akademickém roce by mohlo dojít k nějakým výraznějším změnám a k obohacením tady té profilace. Komunitní mapování jsem úplně v průběhu té prezentace nezmínil, ale je to prostě jedna z metod, se kterou pracujeme a považujeme ji za velmi důležitou právě v té fázi, kdy si knihovna dělá přehled v tom, ve svém kontextu, ve svém prostředí, kdy si dělá jasno v tom, jaké organizace jsou ve městě, se kterými můžeme spolupracovat a mapovat nejdou jenom jako fyzické subjekty, jako občané organizace, ale i jejich potřeby, kdy vzniká právě třeba něco takového, nějaká mapa prostředí, kdy si knihovna uvědomí díky některým třeba spojením, že jsou tam dobře využitelné nějaké příležitosti, které si dřív neuvědomovala. Pak se budeme dál věnovat nějakému vzniku nebo rozvoji komunity kolem toho, co děláme a budeme pracovat právě na novém inkubátoru, který se klidně může stát, že v příštím roce nebude mít právě tu širokou podobu, kdy jsme se věnovali na jednom místě 30 knihovníkům, ale možná, že spíš se my zvedneme a pojedeme do nějakého města, kde budeme přímo ve spolupráci s knihovníkem, zástupcem města, zástupcem dotčené komunity a občany řešit jejich problém. Kdyby vás cokoliv z toho zajímalo, stavte se. Možná skoro určitě najdeme nějaký způsob, jak si pomoct, jak vás zapojit. Děkuji za pozornost.
otázky.